zápas plný emocí prožil trenér Slovácka Martin Svědík. Martine, samozřejmě chápu ty emoce, nicméně ten zákrok na červenou kartu předpokládám, že jste v poločase viděli. Jaký je váš názor na tu situaci? Přísný vyloučení, ale jedna věc je přísný vyloučení, druhá věc je to, že my jsme si o to koledovali. My jsme nehráli vůbec dobře. V podstatě druhý poločas nemůžu hodnotit, už jsme hráli o jednoho hráče míň a samozřejmě ta Plzeň si vynutila tlak, ale my jsme od začátku do toho utkání špatně vstoupili, Plzeň byla jednoznačně lepší a i vlastně to vyloučení pramenilo z toho, že jsme neměli vůbec odražený balony ve středu hřiště, ztráceli jsme přihrávky a z toho vlastně pramenila i potom ta karta, takže ta Plzeň vyhrála zaslouženě, protože my opravdu ten gól, to jsme dali, to byla naše vlastně jediná akce za první poločas a nehráli jsme prostě dobře, takže jak říkám, ten druhý poločas už nechci hodnotit, už si myslím, že kluci prostě to, co vlastně v tom utkání, že jsme hráli o 10 o jednou míň, tak vlastně to, co mohli, tam odevzdali, ale v Plzni tohle to nestačí, jakoby takovýhle výkon. Nahrál jste mi na další otázku, pyšnili jste se skvělou defenzívou, ale dneska tam byla okénka i v okamžiku, kdy jste hráli v plném počtu hráčů. Čím to bylo zapříčeno podle vás? No jak říkám, měli jsme špatný tlak na toho soupeře, už od toho pressingu vlastně vyjížděli nám z toho, dávali diagonální balony, přenášeli hru, nezbírali jsme to a nezbírali jsme ani ty odražené balony a hlavně, když jsme ty balony získali, tak jsme je odevzdávali, takže jsme se dostávali pod tlak a ta Plzeň si vytvářela potom šance, takže musím říct, že máte pravdu, dneska jsme nepracovali dobře ani v defenzivě, ani v defenzivě. Byl to prostě z naší strany velmi špatný zápas.